Vítejte na kanále For Speedy Pause. Máme za sebou poslední kolo virtuálního nosorkového závodu ve směru voda. Tento závod byl ovlivněn počáteční nepřízní počasí, takže jsem se rozhodla trvání závodu prodloužit, aby pejsci nemuseli hledat v podstatě mezi ledovými kramy. Nakonec některé týmy z různých důvodů závod nedokončily a o to větší obdiv mají všichni ti, co úkoly splnili. Ale pojďme se tentokrát rovnou vrhnout na vyhlášení, po kterém bude následovat ukázka účastnických videí. Na třetím místě skončili a krásné ceny od značky Fitmin, nakladatelství Plot a také ode mě si odnese Petra Štáhlová a Karolí. Moc gratuluji k krásným výkonům, třetímu místu a 150 bodům. Na druhém místě se 155 body a tudíž krásné ceny od nakladatelství Plot, značky Fitmin a také ode mě si odnášejí Markéta Slováková a Kelly. Moc gratuluju. A na první místo se probojoval a ceny od nakladatelství Plot od Fitminu a ode mě si velmi zaslouží za velmi obtížné terény, úkryty a neustálou přítomnost rušivek Kiwi s paničkou Veronikou Palovou. Gratuluji k neuvěřitelným 157,5 bodům a k prvnímu místu. Ještě jednou moc gratuluji všem výhercům a také všem zúčastněným. Pro jarní sezónu máme tedy virtuální nosorkové závody za sebou, ale už na podzim se na vás těším ve vylepšených virtuálních závodech. Kromě těch se můžete zúčastnit také dalších našich akcí, například virtuálního pullerového závodu. Neděláte ani nosework, ani puller a přesto vás virtuální závody lákají? Napište mi do komentářů, v jakém sportu byste chtěli závodit. A pokud ještě nosworku nemáte dost a hledáte pořádnou nálož inspirace v podobě více než 30 úkolů, pak se můžete přihlásit na link, tedy letní inspirativní nosworkový kalendář, kde na vás po celý červen každý den čeká minimálně jeden tréninkový úkol. Jestli je pak splníte a kdy je splníte, už je jenom na vás a vaší fantazii. Ode mě k tomu ale dostanete video nebo fotonávody a také inspiraci, jak upravovat obtížnost a jaké věci tímto trénujeme. Vše najdete na našem Facebooku a také na forspeedypost.dokres.cz. Tak moc děkuji a mějte se fajn. Nyní následuje asi 40 minut účastnických videí, takže doporučuji, počkejte si na záznam a pak si spuste video přesně na úkolu, který budete chtít podle kapitol. U úkolu číslo 0 pro vás vybírám 3 nejlepší videa. V ostatních úkolech jsem vybrala taková videa, která pro vás mohou být inspirativní, co se velikosti terénu, náročnosti terénu nebo úkrytu týče, anebo ve kterých je něco jiného zajímavého či vtipného. Použita jsou videa účastníků, kteří dali se zveřejněním souhlas a videa jsou zachována v původní čichací délce. Závodníkům, kteří udělili souhlas, tímto ještě jednou moc děkuju, myslím si, že to je skvělá inspirace pro ostatní. Tak přeji příjemné pokoukání a mějte se fajn. Tak, už tady trů. Tak, vítr. Johnny, ke mně pojď. Ke mně. Tak, odsuď. Tak, pojď tady. Tak, že jsem zapomněla odhodit. Negativum. Johnny, sedni si, hodím tam ještě kostičku, tak, jdeme. Tak připrav se, čichej. Super, nález, to je ono, tak zůstaň tady, výborně. Šikovný jsi, tak a hledej další dál. No, jsem tady v lese před chvilkou, tak čichej. To je ono. Super. A ukaž mi. Super, to je ono, máme ji.
Tak, máme ji a jdeme dál. Pojď dál tady. Super! Šikovný jsi! Šikovný nález! Super! To je ono, to je ono. A můžeš jít dál, tady jdeme dál. Jany. Tak, tam jsem ji nechala, tak pojď dál. Super, to je ono, to je ono, pojď mi ještě ukázat, chtěla položit, tak ukaž mi ještě, ukaž. Super, šikovní, šikovní, pojď tady ti dám. To je ono, to je ono, můžeš. Stačí, stačí a jdeme dál, ještě hledat, pojď. To je ono. A další hledáme. Tu máme dál. A pojď kolem vodičky, Jany. Tam máme, tam máme. Jany, daleko jsi. Pojď, pojď. Tak. Tak, to máme. A tady jdeme. Tak. Daleko, Jany, daleko. Daleko, Jany. Ano, ano, tu máš, super, pojď tady, Jany, pojď ke mně. Ano, super. Máme, to bylo ono, to je dobře. A ještě hledej, pojď. Tak, čichej. A ukaž mi, ještě mi ji ukaž, jo? Tak, to je ono, a ještě mi ji ukaž. Jany, tak. Ano, to je dobře, a ukaž, to je dobře. Super. Ukaž? Ukaž mi. To je ono. To je ono. Super, nález. Tak. Šikovný. To je ono. A stačí. Tak. Tady máme zapíchlou skořici.
tak, aby to bylo lehce. Lehce nad vodní hladinou. Jenom tak mikroskopicky. Tak. A druhý. Máme tady pomeranč. A ten bychom mohli dát. Terén bude tady od té hromádky, tamhle dozadu pod ten most a vlastně tady je Ravi, pojď sem. Tady je vidět, někde tady je pomeranč a tam v těch místech je skořice. Já ještě posunu ten pomeranč. Trošičku zasypeme. Tak. Tak. Lehce pod vodou. Tak uvidíme, co s tím udělá. Ty vyhledej nos. Pašák. Pojď zpátky. Kiwi. Pašák, hledy. Hledy nos. Pašák si, ano. Kde je nos? Kde je? Hledej. Dobrý, malem zabil. Pojď hodný, hledej nos.
nález. Ček, super! Ty jsi šikovný pejsek, ano. To bylo dobře, super. Výborně. Ty jsi ale šikovný. Super! A ještě hledej. Kivi, ještě hledej. Hodný pes, ano, hledej nos. Víš, hledej nos. Paráda, pojď tady. Pojď tady, hledej nos. Výborně. Šikovný, hledej. Pašák si, ano. Šikovný. Hledej nos. Hodně, hledej nos. Hledej. Já vidím, že ty tady cítíš a nevíš, kde je, viď? Kivi, tady hledej nos. No, kde je nos? Kde je? Ček, super, ty jsi šikovný. To je pašáček, ano. Ty jsi frajer. Bylo to těžký, viď? No to bylo těžký. Super. Pro volnou disciplinu jsem si tady vybrala plat. Tady takový docela prout. Tady nějaké kameny. Je tady hukot, takže docela jako neúplně jednoduché prostředí. A vzorek. Mám založený tady na vratku pod tou trávou. Takže začneme posílat někde odsaď. Kelinka bude hledat tady. Takže jak máme někde. Tady ho nevidím. No, tam jsem to dala. A tady už to vidím. Tady. Tady budeme hledat, ano? Připrav se. Teď běž, hledej. Tady voda, pojď. Ano, voda, pojď, šikovná, ano, super. Paráda. Kelinko, tady. No, výborně. Šikulka.
Kelly, tady. Pojď, voda. Čich. Nález, jo. Super, šikovná. Rosy, čichej. Nález. Super, to je ono. Ukaž mi to. Paša, pojď. Ano. Super, to je ono. Šikovný. Je to tady na místě, kde chodí jako hodně lidí, takže nám tady prošlo pár lidí. My jsme to zjeli tamhle obloukem. Přes louku. Hafi, pojď sem tady. Tak, Hafisku, Hafi, hledej vzorek. Dobře, šikulka. Tak je to ono. Ty jsi šikovný pes. Výborně. Tak, parádička. To je ono. Tak. Hafi, ukáž vzorek. Vzorek? Ty pak ho máš. Hledej. Čik. Super. Paráda. To je nádherný. Ano, ten je šikovný. Z kořice tady máme takovejhle plácek. Vítr moc nefouká a když už tak lehce mě dozad, odhazuju z kořici. Tak. Hodný, kivy, hledej nous. Hledinus. Kam jdeš? Pojď zpátky. Jdeš před nous. Tak je super. Pojď sem. Kivy. Tak je hodný, hledinus. Kivy, jdeš před hledinus. To je super, pašáček si. Hodný, hledej nos. Kivy, jdeš hledej nos. To je pašák. Ček, super! Ty jsi... Thank you.
češtinu po větu, což je prostě blbě, ale tady nic jiného nevím. Chápi. Hledej vzory. Hledej. Pojď. Hledej. Tady oproti větru prostě nepustím. Hledej. Vzory. Jsme na blbým místě, nebo v blbej čas. Ví, tady. Pojď. Hafi. Tady vzorek, hledej. Hledej. Kam zdal ten háček? Ještě. Nálezčík. Super. Paráda. Pojď. Tak, krásný, výborně. Tak, můžeš vypnout. Tady na stonku je umístěná skořice. Je lehce pod vodou. A je to tady teda dost nebezpečný. Že bychom tady neskončili někde. Tak. Tak. Uvidíme, jestli se mu podaří to dohledat. Ježišmarja, pane bože. Jo, je tady. A, tak, je to zhruba tamhle, jak je ta, to bláto oddělaný. Nevím, jestli to je vidět. Tak. Hodný nous. Šikovný. Hledej. Hledej nous. Hledej. Pojď zpátky. Pašák. Hledinou. Nehrabej. Kde je? Ukaž. Kivi, ukaž, kde je nous. Ukaž. Kivi. Ukaž. No je dobře, ano. Nech toho. Hledej. Kde je nous? Hledej. To je ono, ano. Ček, super. Ty jsi byl šikovný pes. Paráda.
Tak, mám tady takový terén, jsou to takové dvě jakoby, těžko říct, co to je, velké louže, nebo je to prostě v prostoru přírodní rezervace Rezavka. Tam je řeka a to je to takový prostě jako boční rameno nebo něco. Tak, vzorek, terén teda bude celý, tady je hodně plocha. Tady plno nějakých si keřů, lásků. Vzorek jsem teda dala tady. Máte rostliny. A ještě jsem ho zamaskovala listem. Můžete je vidět. Tady je skořice. A dáme to list, aby to úplně nevidět. Tak a nechám vám to dělat. Máme napachováno. Takže terén. Tady ty dvě spojené takové veliké louže nebo tak Kelly, připrav se, hledej. Pojď voda. Ukaž ještě. Nález. Super, šikovná. Ano, paráda. Tady to bylo, šikovná. Hledaj si. Tak, teď ho nevidím. No, ten je šikovnej. Jsi šikovnej pes, pojď.
Teď jsem zvědala, ať to zvládne. Pojď tamhle. Pojď, pojď. A rozhledáš kořici. Dobře! Ty jsi úkol číslo 5. Označila jsem si terén. Jeden bod, druhý bod, třetí bod, čtvrtý bod. Vzorek je umístěný v mělčině na klacíku. Nevím, jestli je to vidět, kam ukazuju, ale když tak to ukážu, až půjdu blíž. Vítr je vidět, že fouká ze spodu sem ke mně. Zkusím poslat pejska po proudu. Uvidíme, jak nám to půjde. Karolí, čich. No pojď do vody. Tím nemáme s vodou zkušenosti. Tady, Karolko, tady. Nález, jo, super, výborně. Ukaž. Paráda, super. Tak vzorek jsme našli docela rychle. Šikovná, Karolí, super. Tady mám v ruce klacíky. Tady mám připoutanou skořici. Tady máme vodní tok. Tak, klacík je, skořice je pod vodou, klacík je z vody venku. Teď tady zapíchám takhle. Okay.
Kivi, hledej nos. Hledej nos. Ček, super! Pašáček si výborně, ty jsi šikovný. Tak, mám tu takový rybníček s jemnýma vlnkama od větru. A někde tady jsou nahazené takové různé klacíky. A někde jsem tady hodila i pomeranč, protože jsem zjistila, že skořice neplave. Hledej. Super, ty jsi šikovná.